V noci se mi zdálo něco hezkého. Procházeli jsem tady na Petříně, bylo léto a všude kolem byly květiny a barevné motýly. Každý motýl měl vlastní jméno. Tady byl Albert, tam letěla Bila, tam byla Teresko a tam nahoře Ikeo. Vytvořili jsem kytici a motýl Albert se blíží. Ahoj Stefe, jak se máš? Spíráš kytky? Někoho jsi potkal? Podívej si na moje křídla, vidíš, jaký jsem barevný. Myslíš si, že jsem motýl? Ale ne, jsem mura! Noční mura! Odletěl a já si všiml, že jeho křídla byly igelitky. Všude na Petříně létali motýly se barevnými plastovými křídly. Na, igelitky na Petříně, to je opravdu symbol. Kromě toho ve Praze všude vidím igelitky. Igelitky jsou práška noční mura. A nechápu, jak občany, kteří žijí ve tak hezkém městě, nosí ty hrozný pytlíky celý den. To je česká gangrena. Igelitky symbolizují pomíjivé potřeby, mladé chuti, nevážnost, nezopovědnost. Myslíte si, že jsou praktické a dočasné, ale nám se jeví jako strašně noční můry. Zkazí děti, kulturu a prostředí. Žádný nákup, žádné jednání není bezposkrvný. Pražské igelitky letí, ale jedno nás utopí.